Dobrý den, přátelé. Dneska se cítím fakt v pohodě. Sedím v parku u Chodovské tvrze. Je tu minigolf, disc golf, plocha na inliny, kousíček, bazén městské části Praha 11. A taky tu máme na prodej krásný byt 3+1 po celkové rekonstrukci. Tak se ozvěte, objednejte se na prohlídku a já se na vás budu moc těšit.